Takže ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsem si došel na ryby a zkusíme úhoře a amura. Mám tady žížaly, mám tady chleba, tak uvidíme, co se povede. Zkusíme chleba z hladiny, teda ze dna, omlouvám se. A žížalu taky samozřejmě ze dna. Uvidíme, jdu rozdělat protein. Tak, máme tady pod na těžko, tam půjde chleba na amura. Tady musím vyměnit návazec, jak se to koukám. Ale nevadí. Mám nachystané návazce, tak to tam hodím. Už to tak bude rozdělané, vyměním návazec, šupnu tam chleba a poletí to tam. Tak, mám tady návazec, takhle dlouhý přibližně. No. A asi to z velký háček, já nevím, jaké to je číslo, já mám také z Číny háčky, takže mám to číslo trošku jinak, ale vezmu si chleba, no čerstvý tež. No, nevadí. Odřeznu si kus toho chleba. Třeba takovýhle kousek. Může být. A přes kurku to napíchnu na ten háček. Uvidíme. Tak, super. A může to tam letět. Tak. Už to tam posílám. První nához. A je to ve stromě. Dobré, není. Super. Sundalo se to samo. Dobré. Není nikam extra daleko. No, dejme tomu, to může být. Nevím, by mohlo být i dál, ale tam už pak začínají rostliny. Jak vidíte, tak tam už jsou pak rostliny. A feedra budu názovat tam někde. Tak uvidíme. Tak, tady máme feedra. Se ho rozdělám z gumiček. Sice tam máme to metodfeedrové krmítko, ale to nevadí. I tak se může chytnout. Tady taky vyměním návazec na delší a s větším háčkem na tu žížalu. Tak snad to bude dobré. Ještě kličku. Tak, dobré. Návazec mám přibližně stejně dlouhý jak s tím chlebem. Háček mám ještě větší o něco na ty žížaly. Nemám jich moc. Mám v plánu to jít i další dny. Těch žížal nemám moc, takže si když tak budu chytat ještě přes dny. Určitě. A to napíchnout na háček. Tak. Hop. Hop. Druhý konec. To tam bude zase na toho úhoře, no. Tak já doufám, že se nějaký podaří. A jak se to koukám, tak jak fouká, tak mi to trošku potahuje s tím silonem na těžko. Tu dám asi zadní vidličku a špičku dám k vodě. Ať mi to tak nepotahuje. Tak, už máme hydra a jdeme ho nahodit. Hodíme si ho, zkontrolujeme. Tak, je to tam. Tak, lidi, máme první rybu. Vzalo mi to prut skoro do vody. Asi nějaký ale pidí kapřík, jak se tak dívám. Nevím, asi jsem měl špatně povolenou cívku. No, ale pěkně to zebral na žížalku. Úhoř to rozhodně nebude. Cítím jak že se tam netočí. Že se to prostě snaží klasicky plavat. Jako nějaká ryba. Protože to bude kapřík, no asi. Nějaký. Uvidíme, teď to povolilo nějak. Nevím, uvidíme, co to bude. Tady takový přístřešek, tady tu mám nějaké špinavé, nevím od čeho. A mám takový přístřešek tady, protože hlásí, že má pršet. Jsem připraven, kdyby náhodou. Už tam oba dva pruty mám. Jsem si dal tu zadní vidličku, jak jsem říkal. A čekáme na záběr. No, jasně, malinký kapřík. To tak vypadá. To ani do podběráku nebudeme dávat, no ale bojuje pěkně, se ho tady přitáhneme. No pojď, je prcek no. Koukejte na něho, na fešáka. No, ten je krásný. Koukejte na něho. Krásný kapřík, malinký. Ani míru nemá. No, pustíme ho. Prima tady nejsou rostliny.
Tak, čau. No, chci vám ještě oznámit, že kdyby se na ten chleba nic nedělo, tak tam asi taktéž hodím žížalu. Že na to je asi větší šance, že něco přijde, než na ten chleba. Je to takové, že hýbe se to prostě v té vodě, je to také lákavější pro ty ryby, no. Takže teď jsem předělal ten prut na těžko. Předělal jsem to na tu žížalu, ať už toto, ať máme nějaké záběry, ať si to chytáme. Protože dneska to fakt nevypadá tak, že by na ten chleba něco šlo. Vlastně jen ten kapřík. Přišel asi kolik? Půl hodiny zpátky, takže tak, no. No, takže teďka jsme tady dostali záběr na Matěžko. Vybouchlo to úplně nahoru, ale spadlo to zase dolů, tak uvidíme. Jestli tam ještě něco nevezme. Možná asi nějaký kapřík, který to nedobral, jen to potáhl, vyflusl. No tak lidi, šel jsem přehodit ten prut, na který jsem měl záběr. A něco tam máme, něco nám tam visí. A je to okoun. Tak to asi podebereme. No, má by být větší, ale ukážeme si ho. Tak, takový krasaveček. Kolik má, tak míru má, ale brát ho nebudu, je mi to zbytečné. Může mít takých 19 cm klidně. Největší není. Pustíme ho tady zase odtud, ať není v těch rostlinách. Takový ještě jednou si ho ukážeme. Tím než ho pustíme, krásný okounek. Teď jsem skoro spadl do vody. Plasy, kámo. Máme rybu do padáku, zkusím zvednout. Je tam. Uvidíme. Vypadá to zase na okouna. Kaž. Jo. Zase okoun. A tu ten je, se mi zdá větší aj. Tak se zase vytáhneme, doufám, že to nemá hluboko. Další okounek. To fouká. Oj. Se nám nějak rozfoukalo. No, to asi aj změřím. To vypadá, že možná i můj největší. Tak, okounka už jsem vyháčkoval. Teď ho jdeme změřit, protože vypadá, jako kdyby by mohl být můj největší. Ale není. 21 cm, můj je 24. Ještě trošku ti chybí, chlape. Doufám, že to přežiješ, měl jsem strašně hluboko. Pojď, běž si. Čau. Tak, dostal jsem záběr na druhý prut, docela pěkný. No. Zrovna jak jsem balil deštník, tam ještě nedobalený. Tak doufám, že to ještě zabere. Docela pěkný záběr. První, jak to zebralo. No a pojď ještě. Protože už to nedobere. Nechám to tak, a kdyby to náhodou dobral, tak se ještě ozvu. Takže máme tady druhý den. Jsem na tom samém rybníku, akorát jsem na jiném místě. Dneska budu zkoušet tu samou techniku, akorát na ten chleba se nevykašlu, jsem na mělčině dneska, takže by tu amuři mohli být. Když tak kapři. A mám i dneska krmení, tak když tak zkusím i s krmením. Ještě se chci předem omluvit, kdyby nějaké záběry nebyly úplně perfektní. Mám totiž kameru, se kterou se ještě stále učím. Tak, krmení už namíchané máme. Jak vidíte, taková hajná směs. Voní to strašně moc, dáme si to do olůvko. Tady máme chleba, který budeme chytat. Budu to názvat směrem tam někde k tomu rákosu. Nebudu to názvat někam daleko. Protože jsem si opláchl, máme takovou. No, tak se máme navázané, jestli to vidíte dobře. Šňůra, vlastně tak jak minule. Nic se na tom nic nemění, akorát mám krmení. A jdeme to tam hodit. Nevím, jestli moc uvidíte, protože jak jsou ty mraky, tak to nedělá moc dobře. Tam to nahodíme, tam jsou labutě, tam je strom, tak je ten. No, nebudu to někam daleko. Jen tak. Fajné, super. Máme tu velký háček, želu, ji napíchneme, to se už nevypadá moc fresh. To nevadí, jsem ji asi tady, jsem ji asi natrhl, jak jsem ji tahal. Se stává. Ale tak co už. Napíchneme ji tam.
Ojojoj. Jak rozpadá. Když tak tam hodíme živější žížalu. Žížalu tam do toho nebudu dávat. Tam prostě bez té žížaly, to je naplno. Takhle. Když tak se pak ještě jednou omlouvám za ty záběry, jestli nebudou perfektní, pak se s tou kamerou teprve učím. Doufám, že příště to třeba bude lepší nebo něco. Snažím se na to dávat bacha, abych natáčel, co bych chtěl natočit. Abych nenatáčel třeba oblohu, když se dívám na policajta. Prutu. Tak, už tu máme nachystané. Feeder. Jdeme to nahodit. No. Docela dlouhý průvěz, nevadí. Aspoň se myslím, bude lépe názovat. A nahodíme to asi někde tam do těch míst. Tak někde, no. Zkusíme. No, může být. Tak. Dostáváme potahy na feedera. Nakonec jsem ho přehodil odtamtud tam. Jsem zvědavý, co to bude. Zase mi, že jsem před chvílinkou měl i záběr na chleba. Tak jsem sekl a vypadá to tak, že to je do prázdna. Tam nic není na tom, no. Lidi, takže budu asi muset změnit krmné místo na chleba. Protože jak můžete vidět, tak to mi tam najíždějí kachny a už mi udělali i záběr. Což fakt nechci chytit kachnu, takže jdu asi házet bez krmení na ten chleba. Uvidíme, no. Tak, máme první rybu. Ojoj, co to bylo? To byla pěkná vlnka. To je asi amur. To nebude amur. To je za rybu. To je obrovská ryba jak cip. To je... to je asi sumec, obrovský. To byla... To je buď amur, anebo sumec velký. Sice tam je žížala, ale i tak. Já fakt nevím, co to je, ale je to obrovské. Ty... Já jsem to viděl, to je fakt obrovské. To nesmím dát. No tam nezajíždí, tam nezajíždí. Tam nesmím zajet, nesmím tam zajet. Co to je, to je kapr? Ty... Já fakt nevím, co to je. To je kapr jak hovado. Už jsem si myslel, že tam mám sumce, ale to je velký kapr. Ty... Umluvám se teďka za slovník trošku, ale... Ty kráso. Já už jsem myslel, že tam mám tak metrového sumce třeba, nebo metr a půl. Samozřejmě, že mi bere i chleba, takže to budu muset přehodit. Ale, no, už jsem byl jakože velmi... Sumec, ty sumci chodí na žížalu, že? Už jsem myslel, že tam je prostě sumec, ale je to velký kapr jenom. Jakože nestěžuju si, že? Samozřejmě. Nestěžuju si. No, špička se pěkně ohýbá. Normálně, ale jak jsem viděl to, jak tam udělal tu vlnu, já jsem normálně myslel, že to je sumec. Ale to je možná můj největší kapr. Nedělám si srandu. Možná mají 60. Možná teďka překonám svůj rekord, pokud ho vytáhnu. To je fakt obrovský. A je to fajný lisec. Už vypadá, že to vzává. Je z boku chycený. A pojď. O, to je hovado. To je fakt hovado. Já jsem asi chytil mojeho největšího kapra. Koukejte na to. Krása, já jdu na podošku. Těžký, no, ten je hodně těžký. Povolím. Tady. Ty kráso. Ty kráso. To je hovado. To je fakt hovado. Koukejte na tu tlamu. Koukejte na tu tlamu. To je brutál. Na tu hlavu. To je asi fakt můj největší kapr. A to břicho. Koukejte na to. No. Počkej, já vyáčkuju. Dírku tam má, no.
Jsem nechtěl, přesně to jsem nechtěl. Tak, to už jsem ho vytáhl, už jsem ho vyáčkoval. Kolik měří? 55. No, tak můj největší není, ale je to fešák. Koukejte na něho. Nádhera. To je mastodont toto. Já na to, že nechytám nějak extra velké ryby, tak nádhera. Fakt krásný kapr. Skoro jsem si vyrovnal rekord. Ještě už ho jdeme pomalu pustit. A je těžký, fakt je vysoký, nažraný je. Koukejte ještě jednou na něho. Koukejte, to je prostě masivní kapr. Tak, položíme ho. Koukejte na něho, to je prostě masivní kapr. Tady má sice roztrženou tu ploutev, ale to nevadí. Koukejte na něho. Už si jde. Papa kapre. Ten je nádherný, koukejte na něho. Už se jde schovat někam do rostlin. Jo, je to tam. Tak, kapra jsem pustil a už to tam letí znovu. To se na to přibližně samé místo. Ojojojojojoj, to jsem nechtěl, zapomněl jsem odklopit cívku. Nevadí, znovu, občas se stává. No, měl jsem to kousek dál, ale to nevadí. Tady by asi to, když tak nejde, když při nejhorším to přehodím. Pro některé to je samozřejmě, to je pro někteří si řeknou taky nasaďaček, ale pro mě to je velký kapr už tohle. No. A většinou, když chytám kapry, tak mají třeba 40-45. No, tak Bernard má feeder, ale je asi něco menšího tentokrát. A myslel jsem, že tu teda budu mít klid, ale začala tu asi nějaké vystoupení nebo něco. Tak se když tak za to omlouvám. Tak přehazuju. Zkusím tady kousek zhoupnout před sebe. S chlebem. No, tak uvidíme. Možná tam něco bude stát. Tak, už mi zase bere na feedera. Zkusil jsem to hodit trošku tam. Je to někde tam, předtím to bylo tam. Protože brali až moc malé ryby a se tam stáhlo tím kremením. No, zjistil jsem, že tu jsou nějaké běhy a tak, takže už za chvilinku budu balit. Ceně už mě je zima. Zítra tu chci ještě jít a možná ještě ve čtvrtek tu půjdu. Dneska je totiž úterý. Tak uvidím, dám ještě vědět. Dneska už jdu domů, zítra ještě přijedu zase někdy tak po škole, takže tak kolem té nejpozději 2:30 bych tu chtěl být. Budu zase na tomhle místě, tady to teda fajně, tady mělčina, jsou tady ryby, tak uvidíme se zítra. Nakonec už nic nepřišlo. Čau. Takže máme tady třetí den, dneska budu chytat zase na žížalu a tentokrát nebudu chytat na chleba, ale budu chytat na 16 mm popapku, růžovou, na což může přijít skoro cokoliv. Tak uvidíme, ještě vám to natočím. Takže tady máme klasický metodfeederové krmítko a žížalu, tak jak jsem měl předtím. Ale tady je změna, mám tady krátký návazec a tu mango, já nevím s čím popapku. A jak si můžete všimnout, nejsem tady sám, je tady můj kamarád. Klidně pozdrav. Ahoj. Takže už asi jdeme názvat, ještě dáme kremeň do krmítka, jdeme názvat. Tak, přehodil jsem feedera a už mám záběr. Doufám, že to vezme zase. Co? No, nevadí. No, tak se těším, zase ozvu. Tak, kámoš má rybu. Uvidíme, co to je. Já ti to podeberu asi, že? Jo. Asi bych mohl být tak hodný. Zkus to stáhnout tady k nám. Co by to mohlo být, asi kapr? No. A ne, on ujíždí úplně někam pryč. To nevadí. On přejel i můj, nevadí, to kašli. Nevadí? Nevadí. Vysec. Já jsem skoro ve vodě. Pojď, ještě ho přitáhni ke mně. No, pojď. Tam je Ty. No, ten je skoro velký jak ten můj, kámo. Ne, to byl
vůbec. Kámo, to je zamotané celé. Já ten prut položím. Není to on? Je to možné, že to je on. Víš jak? To je asi tvůj největší, co? Počkej, povol mu, trošku povol mu. No, pojď. No, pojď, ten už půjde. Ojojoj, ne, nepůjde. Už si myslím, že tam je, ale není. Ne, vyplaval ven. Pojď ještě. Je tam. Není to ten můj. No. Počkej, já to tady vymotám jenom, počkej. O to je zamotané, víš? No, kapr pěkný. Pěkný kapřík, no. Tvůj největší, co, Ruda? Jo. Ukaž. Tak, kolik máš? No, 53, dejme tomu. 55. 53, pěkný kapřík. Hodně tam zpátky. Hodíme ho zpátky, zvažíme ho. Tak, kolik? Nka, počkej, na kameru to ukaž. 4 kg? Tak 3,5. No, 3. bez podběráku. No, takže 3,5 kg bez podběráku. Jo. No, fajné. Takže tak jak ten můj, no. Pěkné. Ještě se na ně tak jakože podívej, no. Fajné. Okay. No, tak můžeš půjčit. Pěkný kapr. Ani jsme nespěli přehodit pruty a už tam je další ryba na prutě. Z toho potáhnutého zamotaného prutu. Jo, fajné. Tak zkus to tahat spíš tam ho zkus tahat. Druhý kapr a hned tam je další. Tady ho, tam ho tahaj. Dík, když tak víc ještě tam, no. Super, no. To zase bude pěkný kapr, no. Jak tahá, více nebo méně? Stejně? Takže stejně velký kapr? Zase tak mu Ruda. Ať ti nespadne, prosím tě, jo? No. Zítra tu chceme jít znovu, a šopináš tentokrát. Zítra tu chceme jít znovu, už od rána. A zkusíme jiné místečko teďka. Slyšeli jsme, že se tam chytají větší kapři než tady. A i úhoři. No, tak ten je malinký. Malinký. Ale furt je... No jakoby není to taky, jakoby mohl by být i menší samozřejmě, ale mohl by být samozřejmě i větší. Špičku nahoru dávej. Špičku nahoru, tady ho nahoru. Je tam. No, pěkný, taky zlatavý je. Není tak velký jako tamten, ale je. Takže kolik má? 45. 45? No. Fajný. Jsem čistý hlavně, to je hlavní. Mohl by být i větší sice, ale nevadí. Pěkný. Dáme ti fotečku. Vážně kdo nebudem, to je zbytečné teďka. Jsi další ryba. Jsem rád za Rudu, že si zachytá dneska další kapřík, že asi? Ano, další. Já jsem si zase nestihl ani nahodit. A už tě má další rybu. To už není možné, Ruda. Už můžeš chytat rovnou na jeden prut. Dárou mi ty 2 pruty a budu chytat i na ně. Já tě nebudu dát. To jsou moje pruty. Já tě vrátím potom po rybách, ale jo. si myslím, že to je Ruda, aby jsem chytil ryby. To je o místě.
Ne, samozřejmě. Jo, místě, my jsme vedle sebe na stejném místě. No, líseček. My máme vyjel průd do vody a vůbec nebojuje. Typek jede do... Ne, on je podseknutý, mi přijde. Není. Je za hubu normálně. Víš? Je za hubu. On se jen tak obtočil kolem toho silonu, víš? To tak vypadalo. No, ale není špatný. Koukej. Já čukapa. Koukej, ale fakt není špatný, koukej. On není takový nažraný, ale tak 50 má? Ne, ale fakt, kámo. Koukejte na to. Lidi. Pěkně je. Než kolik má? Má 50? Jeho na to? No, má 50. Zavřenou tlamu, 50 má, no. Pěkně. No, tak další ryba. Zase od Rudy. Já zase zkusím taky hodit popku, místo žížaly, uvidíme. No, jsem si to chystal a Ruda měl záběr. Já zatím dneska nic, uvidíme. Snad mi to teprve přijde, no. Šupináč. No, zase taká ta 45 možná. No, pojď. Je tam. No, taká 43 možná, max 45. Zase nic moc. Mohl by být asi větší. Tak a jde zpátky. Takže s dneškem už je asi konec, tak vypadá, dneska už asi nic nechytneme. Za chvilinku budeme balit, už půjdeme za chvilinku domů. Já jsem dneska si moc teda nezachytal upřímně, vůbec. Ale no vůbec. Ale Ruda si zachytal fajně, chytal 4 kapry, možná ještě něco přijde, ještě dám ještě vědět. Ale už počítáme s tím, že nejspíš nic nepřijde. A tak ještě přijdeme tu zítra a půjdeme na jiné místo zkusit, kde jsme slyšeli, že se chytají celé velké ryby. Tak čau zatím. Takže dneska je tady 4. den, je to poslední den, co tady budeme z tohohle videa. A jsem úplně na jiném místě, úplně na druhé straně rybníka. Ještě jsem tady nikdy nebyl, ještě vám to tady ukážu. Tady takové trošku až zarostlé, jakoby ve vodě. Tak doufám, že nebudeme chytat jenom rostliny a i nějaké ryby. Slyšel jsem tady, že se tady chytají velké ryby na tomhle místě, tak uvidíme, snad se nějaká povede. Tak, už to mám navázané všechno a dneska jsem se rozhodl, že se pokusím chytit kapra. Tady, no, to je trošku špinavé od hliny, ale žlutá popka a krabový boilies, tak uvidíme. Plus tam budu mít to krmení metod feederové. Hodím to ale někam tam do vody asi, uvidím ještě. Ale tak no, docela dlouhý návazec, ale to asi nevadí. Tak uvidíme a druhý budu klasicky zkoušet s žížalou. První rybu na prutě. Skoro mi to vzalo prut do vody, ještě že jsem měl povolenou cívku. Uvidíme, co to bude na žížalku, na feedera, fajně. Ale asi to bude kapřík. Uvidíme, jak bude velký. Špička se fajně ohýbá. Doufám, že mi nezajde do druhého prutu. Už mám tady skoro u břehu. Co to bude? A prvně tráva. A. Tak si ukáž. A šupináč. Tak si ho podebereme. Pěkně bojuje. Co to zatím opřu ten podběrák. Tak už to tak beru tak, že každý den, co jsem tu byl, tak jsme něco chytli. Ať už já nebo kámoš. Ale vždycky na videu z každého dne něco budete mít. Což je fajné. A není úplně malinký. Fajn je. Ještě chce bojovat. No, fajný. Chystáme si podložku a ukážeme si. Tak, už ho máme na podložce. Vyháčkujeme ho. Oj. Tak. Koukejte na ně. Koukejte na ně. Krásný kapřík. Já bych řekl, že nádhera.
Čeho změříme a ukážeme si ho na kameře. Tak, kolik máš? Zavřeme ti tlamu. 47. Ale takový fajný kapřík. Oni ho vidíte fajně. Nevím jak s tím světlem, ale podle mě fajný. Jdeme ho pustit. Plavsi. Tak a už to tam letí zpátky. Můžu se podívat. Žíželka tam zase je. A můžeme nahodit. Hodíme to přibližně do toho samého místa, kde to bylo. No, někde tam to mohlo být. Asi 2 minuty po náhozu už jsme měli další záběr. Utáhnu trošku cívku a dotáhnu to zase. Mohla být zase taková nějaká menší ryba, která mi to povolila. Ale už jsme měli záběr chvilinku po náhozu. Tak, máme další rybu. Tentokrát už to byl slabější záběr, ale zase ve vodě bojuje více než tam ten. Zase to bude asi kapřík. Nevím, co jiného by to asi bylo. Na ten boj, když s tou popapkou mi tam myslím, že jednou něco potáhlo. Ale to bylo asi něco malinkého. Asi něco hodně malinkého. Už mi to nedobralo. No ale tahá pěkně. Ještě jsem ho neviděl. Už se drží u dna. Zkusíme ho zvednout. Ale snaží se, no. Uvidíme, co to bude. Když se mi tady zajet do těch klacků, ale já mu to nepovolím. Teda pokusím se mu to nepovolit. Už jako by u břehu, ale furt se snaží. Furt má dost sil. Ještě jsem ho vůbec neviděl. Co já vím, možná to bude i třeba malinký sumrc. Bude si mě takhle stát. Ale podle mě to podle toho tahu bude kapr, no. Na sumce bych byl taky mile potěšen. Ale taky možná ještě menší nakonec než ten minulý. Ale je. No, je tam. 45. No, 45, 6 skoro. Tak, ještě jednou se ukážeme. Plasy. Tak, máme další rybu. Vypadá to zase na kapra, ale nějak to netahá. Spíš to plave ke mně. A asi malinký kapřík úplně. Jo, malinký kapříček. Fajné. Super. Toho ani možná podebírat nebudeme. Malý bojovník. A všechno na žížalku dneska zatím. Taky prděla. Takový prděla krásný. Ale taky černý, fajný. Už chceš jít? Už půjdeš. Tak běž. Plav si. Pošli mamku. Máme dalšího kapra. Je taky malinký. Asi ho nebudeme dávat na podložku, ale je od něčeho tady, když se podíváte, takový poraněný. Musí se někde podřel třeba o strom nebo o něco. Ale tak co už. Ještě vám ho ukážu takhle. Koukejte na něho. No, taky pěkný kapřík. Ten je asi větší než tam ten už asi bude mít míru, ale pustíme ho. No, už si jde. Máme dalšího. Ten to vzal do jízdy. Já začnu jízdu 5 minut a potom až. Jo, máme tu návštěvu, to jsem zapomněl říct. Přišel do Ruda se podívat. Ahoj. Dneska nemohl na ryby, tak se přišel aspoň podívat. Dostal se zakaz. Vybaření, že se mám nevzát za moc pesku. Oj. No, špička se fajně ohýbá.
No, to by mohla být už nějaká 50, ne? Snad, možná. Tak prej ne, no. No tak to ani podebírat nemusíš, to kašli. Kejte na ně. Na kapříka. Pustíme ho. Máme další rybu, ale to už nevypadá jako kapr. Už to tak nebojuje jako kapr. Je možná nějaký nový druh, konečně. Nejenom okolní a kapři. Uvidíme, co to je. Lín! Tak to si ukážeme na kameře. Jo, to je lín. Tak ho podebrák. Líň. Fakt lín. Koukej na to. Fakt, že lín. No, pojď, ještě kousek. Je tam. Takového línka. 27 cm má. Nebudeme ho nějak trápit a pustíme ho zpátky. Tak, takový lín krásně ještě jednou. Takže je tady konec videa a i konec dnešního dne. Celkově jsem chytil 5 kaprů, teda myslím, nebo 5 kaprů, že? Jo, 5 kaprů a jednoho krásného lína. Včera jsem nechytil nic, ale Ruda, tady můj kamarád, chytil 4 kapry. V úterý jsem chytil jenom jednoho kapra, což nevadí, ale byl to největší kapr, to je to, jakoby dá se říct, tohohle videa. A v pondělí jsem chytil jednoho kapra a 2 akouny. Takže já se s vámi tím loučím a čau. Čau.